TAC Surf Design je hra na NES. Doufám teda, protože ten název nevypadá moc herně. No to jsem opravdu zvědavý. Hele, to vypadá jako ten Wonder Boy, nebo ještě se to jmenuje Adventure, jak jsem nedávno hrál. Adventure něco Island. Ale to je jenom díky té palmě, takže to bude úplně něco jiného, to je jasný. Z roku 87. No, nevypadá to zrovna úplně nejlíp tohleto. Ta opice s tou helmou, ta se mi líbí nejvíc. Chci pro jednoho nebo pro dva, jedna, dva, jedna, dva. No, jako jak si to vyberu. Aha. Takže tohle je asi podle těch řádků, to je to teda nějak divně křivě, úplně mimo. Street Skate Session. Skating. Skatey. Budu jezdit na skate. A co to má společného? Se surfování? Nebo myslí skate? Jako... To je blbost, to se neříká skate tomu surfu. Tamhle máme velkou vlnu. A tamhle dole ještě dřevo a voda. No dáme si to první, uvidíme. Takže vůbec ničemu nerozumím. A, B. B button je červená hlava. A je Elvis. Aha, jsem si asi vybral. No to není, to je skate. Žádný safe surfování. No, můžu skákat. A druhým tlačítkem něco dělám. Druhým se rozjíždím, se mi zdá. Teď jsem to měl vyměřený. Počkej, když se... Nebudu rozjíždět. Co to mám... Game over. Aha! To je zajímavý. Tak to jsem hrál dlouho teda. Počkej, zkusíme narychlo ještě to druhý. Vlna. Teď budu na vlně. Tak, to byla asi opice. A nějaká zelená. No jo, to je ono. Aspoň takhle to teda vypadalo, akorát, že to nebylo tohle, byl to člověk, nejezdil tady, to není opice, počkat, co to je. Ježišmarja. Se vysekal. To nějaký zvíře ve fraku. A můžu nahoru, dolů. A vysekat se. Tady už padá ta vlna, tady je to blbý. Musím dopředu, jenže ono to dopředu moc nejde. Co takhle rozjede? A já chci teďka nahoru. No to jsem odjel někam doprostřed moře. Jeď, jeď, jeď doprava. Tak. Já nevím, jak se to má ovládat. Proč mi teďka zmizly dva životy najednou? No, dobrý. Tak zatím teda vůbec nic nevím. Podíváme se tady na to dřevo. To je zase tohle. To budou asi obě věci dohromady, jo. Tady pojedu. A potom až dojedu, tak pojedu po vodě. No, takže druhým tlačítkem se rozjíždím. Prvním skáču. Co to objel? Co to je? Nějaká rozkopaná cesta. A nestačí, že budu držet? Já jsem vyskočil. Jo, ono mi to bere po dvou životech, aha. Čekaj, když držím. Ne, tak to nestačí. A projet tady můžu. No tak... Pořádně to rozhulím. Tak já si tam netrefím mezi ty sudy. Dobrý, takže... Tohle budou podle mě ty oba levely za sebou. A já si nechám skejťáka. Tak. Máme Elvise. Tak je rozjedu. Nevím teda, jak to přežiju.
teďka to nepřežiju. A nepřeskočím ty sudy. Trošku vejš musím asi. Co když zůstanu tady? Ne. To je moc vysoko. Nebo úplně nahoru bych jel. Tam by to mělo být jednoduchý, že? Nahoře je úplně volno. Nebo obráceně teda. Úplně nahoře je volno. To je něco jiného, než nahoře je volno. Než nahoře je úplně volno. Úplně nahoře je volno. To jsou dvě různé věci. Tak vemu si červenou hlavu, tam s tou mi to půjde líp. Víš, on mi to dává furt toho samýho. To není červená hlava přece. Ježišmarja. To, ten přehled tady do čeho nabourám a nenabourám, to mě zabije? Jo. Taky jsem to musel vyzkoušet. Takže teď už mám jenom jeden pokus na tu moji těžkou trasu. Musím to objíždět s velkým obloukem teda. No tak ani tam to nejde. No tak... Tak chápe to někdo? Nemám nějaký kulomet, že bych to rozstřílel. Počkat, necháme to chvíli bejt, jestli to náhodou to by stejně tak daleko nedojelo. A navíc já jsem dlouho tady koukal na úvodní obrazovku a nic se nespouštělo, takže to asi nepůjde. No tak to jsem se moc daleko nedostal v téhle hře teda. Na vodě vůbec nevím, co s tím. A tady... Taky ne, vlastně. Nebo mám jít pomalu, to je blbost. Skákání. Pauza. No, mám, co tady vůbec máme? High score, moje score, čas, který se odečítá. Životy. Jo, to, co jsem sebral, to mi asi dávalo životy, proto jsem jich měl víc. A kolo jedna. No, a jinak jsou tady nepřátelé. A to můžu i rozjet trošku takhle. Tady jsou skokánky. Já najedu na skokánek, ono nic. Jel jsem teda pomalu to, jo? Ale čekal bych, že to udělá aspoň... Ono rovně. Já tomu nerozumím, tyhle tý hře. A proč tady... Co to je tohle? A, B? Aha, teď ho má. Teďka mám teda toho druhýho, no. Dobře, tak to už, tomu už rozumím. To má hrozně velký detekční zóny kolizní. Můžu jít úplně nahoru? Můžu. Ježišmarja, jsem spadl do moře. Tak to jsem netušil, že jde teda. Já jsem šel furt ještě nahoru. Dokud tam byla zábrana, tak jsem jel, ale pak už jsem jel do moře. Tak to jsem nečekal. Červenou hlavu si vemu. Rozjedu to. Nic jsem si nevzal. Já jsem dával šikmo. Šikmo zpátky nahoru a ono to nejede, šikmo. Hele, hehe, za to jsem dostal body. Jsem podhodil skate. Pojdu jako normální rychlostí. Tam se nemůžu nikdy trefit. Nebo že bych to opravdu švihnul až nahoru úplně. Jako to švihnu nahoru. No ani tam? No je to normální tohleto. Já se nedostanu přes tady ty sudy? Nenapadá mě, co s tím. Jestli tady to... Nemám nějaký ještě speciální skok i s prknem na noze. Který neznám. Že můžu skákat jenom... Jo, takhle! Aha, když držím zpátky a skočím, tak on skočí s prknem na noze. No, jsem to říkal. Aha. No, tak už vím.
Co to je doprčit nějaký autíčko? Když jede skejťák, oni tady otravujou. Ha! Teď tady mají šanci. Prýček. Já jsem zapomněl, jak se to dělá, no, proč v té rychlosti. Tak jsem radši skočil do moře. No, ještě bych tam nemohl skočit. Já jsem neměl rychlost. 700 bodů jsem nahrál. To asi nebude rekord úplně. Ale už vím, jak na to. A blbý je, že když já se rychlejš rozjedu, tak já nevidím dopředu. Já musím jít takhle dozadu. Teď se tady rozjet. A když chci skočit s prknem, tak... On to zároveň zpomaluje. Tak jsem rozjetej. Kdo tam hází ten bordel? Co ty skokánky, sakra, tady nefungujou? No. To je vůbec silnice, samá díra, samý bordel. Já tam musím zrovna 500 jsem nahrál. Předtím jsem se dostal o kilometr dál a nahrál jsem 700. Takže teďka už na ostro. Jedu. To stačí, takováhle rychlost. Stovka. Trošku se ještě přirozjedu. Člověk si tady jede, kochá se a takhle to dopadá. Dobrý, dobrý, dobrý. Žiju za 3 kila. Dobrý. Doprčic. A už jsem měl jenom 25 sekund, tam musí být cíl hned. No, jsem tady zatím. Za další dňourou. Ale fialovej. Padem. Modrej. Ale já jsem si říkal, že to asi nevyjde, no. Sekundy. Cíl! Já to dojel. Já jsem dojel první kolo. O, zázrak. To mělo asi tak 100 metrů. Já doufám, že to bude teďka jiný jinde. A ne to samý. Jo, vypadá, že jo. A dali mi sem i jiný překážky. To mám sebrat jako jak to červený. Želva. Hezký nepřítel. 600. To bude rekord. Tohle už vypadá stejně, jako bylo minulé. Taky, že jo. I s tím ufem. To je to samý. Ale nedali mi... Dali. Ty sudy. Přes cestu. To je to samý, jenom to má trošku jiný překážky ještě navíc. Je to trošku delší. Hezky za 5 kilo. Když jsem ale držel doleva, jsem to nestihl. Ježiš, ono to nejezdí šikmo, to je hrozný. Rychlej trošku, tak. Deset sekund mi zbylo. Ha! 5300 hezky. To je skóre. No zase to samý dokola, akorát že těžší. Aha, oni to tady trošku nějak vyvorali. To asi nepřežiju. Tím žiju. Želva. 200. Pajda. Jsem nestih, ale radši místo toho žiju 100. Asi na poslední chvíli, tak to nevím, jak jsem přežil. Díry. Jak to, že se mi to neodráželo?
Teďka, když všechno udělám dobře, tak zase nemám rychlost. Dobrý. Já už jsem z toho mistr. No, to je maximální rychlost vozidla, tohleto. Víc už to nejde, ať do toho hrabu jak chci. 11 sekund. Čtvrtý kolo. Ale já nahraju high score. Možná. Určitě jo. Mám 9000, už jenom litr. Tak, nevím, proč startuju zprostřed obrazovky. No, to je takový úhel, že nevím, kde to mám sebrat. Aha, teď to mám normálně stín, to je jasný. Tak teď už vím. To auto ještě nikdo nerozjel. Želva. Bonusek. Už mám určitě high score, to musí být. Hezky, konečně se mi to na poprvé povedlo. Ještě ta díra. Ještě vyřešit tu díru. Teď žádná není, nebo bude až teď? Až teď. To bylo těsný. Jede mi to na max? Vypadá to, že jo. Víc už z toho nevytáhnu. Ale ono se to občas zpomaluje. Jak dlouho už nehrabu nohou, tak pak musím zase přidat. 14 000, 15, paráda. Pátý kolo. To jsem myslel, že se nedostanu z prvního. Tam těch kol asi může být. To bude asi takový konečný, bych řekl. Protože ta silnice tam byla už dost rozbombardovaná teda. Au, to jsem si vybral blbou cestu. Tak, rozjet. Nebudu tady dělat tričky radši. Tak si rozbiju hubu normálně i bez triků. Nějaká disketa u té díry, nebo co to je? Furt nevím. Zelená. Tady. $800 za zelenou, za zelený peníz, jo. Nebo $600. Tenhle fialový nebo modrý, nebo co to je za barvu? Je tam vždycky tak nadspanej u kraje, abych ho... Mně došel čas? Tak to tady ještě nebylo. Game over. 17 000. Já vůbec na ten čas nekoukal, to se nedá, musím koukat na cestu. A stejně jedu, jak nejlíp to jde. Tak tohle, myslím, mám vyzkoušený, no, ale... Tady to bude horší, protože tohle už vůbec nejde ovládat. Vemem si opici místo tamto kravaťáka. No. Tímhle se rozjedu a když ho nechám dojet dolů, tak je to špatně. Když dám nahoru, tak je to taky blbě. Když dám doleva, tak jedu na druhou stranu. To asi nechci. A když dám dolů, to už... Jo, zjistím to ještě. Když dám dolů, tak jedu dolů. Čekat. Co to? A co dělají tlačítka? Tak jim můžu se nějak odhrabávat třeba. To úplně zmáčknu a jdu hned do háje. No a nahrál jsem víc než na skateu po 10 pokusech. To musí nějak jít. Opice je hezčí než tamten. No, takže já potřebuji je doprava. No, mě to táhne furt semhle. To musím rozjet dolů asi. No a tam odjedu úplně do háje.
To je špatně. A jak to, že mám zase 3 životy, když odjedu do háje? Mi ubere jeden život a zase mi ho vrátí. No, 100 bodů, nevím za co. Za to, že jsem dojel do vlny. Dostanu 100 bodů za to, že jsem zpátky. Tam nemám asi jet, já bych řekl, že mám jít doprava. Než tahle hra mi nic neukáže. A určitě mám ještě skákat nahoru a dělat nějaký triky. No, jak jsem si vzal kravaťáka. Určitě mám nějak mačkat, abych se rozjel. Ježiš, nějaký turista se tam plaví na lehátku. Když já tady potřebuji makat. Banány jsem sebral. Za 100. To je jediný, co zvládnu. A kde beru ty 2 ostatní prachy? 480. To je prostě časem, jak dlouho se udržím na tom. Prkně. To nejde. To musí něco s těma tlačítkama. 820 bodů. Na tohle asi nepřijdu teda. No, nevím. By to nemělo takovýhle divný úhel. Ale jsem se nějak rozjel. Jak jsem to udělal? Jsem vůbec nic nezmáčk. Udrž se tam, ty blbče. Proč jede furt dozadu? To já nevím. Nevím, co s tím. Vůbec nemačkám tlačítka, jenom dávám do stran. Ještě jednou to zkusím, ale tady opravdu netuším, jak se tohle to má hrát. Počkat, já si to vygooglím. To snad někde najdu na internetu. No, když si dám vyhledat T A C. Je to ono. Surf design. Ovládání. Control-S. FQV. Controls. Ski, skate, ten mě nezajímá. Tam jsem na všechno přišel. Ale vlna. Tam je to dokonce jednodušší. Nahoru. Jedu nahoru. Dolů, jedu na spodek vlny. Doleva, jedu k vlně, doprava jedu od vlny. To víme. Ale k ničemu mi to není. Bčko. Použije se, abych vyskočil na vršku vlny. Dobře. Ačko. Neznámý použití. Dobrý návod. To je všechno. No. Takže akorát to skákání na vršku vlny. Jedu na vršek vlny a skočím. Tímhle tlačítkem, protože Bčko je neznámý. Takže jedu. To jsem teďka byl takhle. Hop. 300. Hop. Co to dělá? No teď už... Ale já prostě o tom teď neodjedu, ono mě to nakonec nacucne. Držím jenom doprava, tak se rozjedu sem. Teď nahoru. A nic. Tak šikmo zkusím. Co je? Doprava, jedu. Teď šikmo nahoru. Hele, to jsou nějaké věci.
Jeď, sakra. Jeď. A teď už nevědu. Je to nacucné. Ne, u pičáku přidej. No. Co to je? Já to chci vidět. No tohle je asi můj rekord, 2160. Tam jsou nějaký sloupy dřevěný. Já jsem čekal, že naberu rychlost, vyskočím a tím se dostanu nějak hodně dopředu. Naberu rychlost, nahoru vyskočím. A je po mně. 120 bodů, skvělý. Takže tam budu muset dělat nějaký triky, jasný, to je mi jasný, ale na to potřebuji nejdřív umět skočit aspoň. Jak to, že tenhle ten vůl vůbec neskáče? A nějaký letadlo tam furt lítá, bych se na něj potřeboval zavěsit. Jedu, ale než se dostanu nahoru, tak už je teď zase konec vlny. No. To nejde. Ten kravaťák tam prostě nedojede nahoru. Co to je? Finish. Já jsem dojel do cíle. Jsem ani nevěděl, že tam nějaký cíl je. To jsem jel prostě jenom rovně. Snažil jsem se trošku vyhnout nahoru. Au. Turista blbej. Nevidí, že já tady jezdím do cíle. Banány mi zmizely. Takže teďka tam ten cíl není. Ne. No teď tam ten cíl není, já to nechápu. Asi pořád pokračuju. No počkat, teď je to jako kolo 2, takže asi musím dojet dál, no jenže já nejsem schopný dojet nikam. To byla náhoda. Ale už jsou tam zase cílový sloupy. 2840. Nečekal, že se toho dožiju, takovýho skóre. No? Jediný, co umím, je to rovně. Finish 1000. 4100. Vesmírný skóre pro mě tohleto. Já s tímhletím ani nevyskočím, protože když chci jet nahoru, tak on automaticky jede do té vlny. Všakle. Nějaká piraňa mě hryzla. Můžu razit doprava, to je tak všechno, co můžu, no. Skoč, dobrý. Aspoň jeden skok za 300. No, teď už mě to nacucne. To už nejde vybrat. Netuším, jak to vybrat. 4900. Vesmírný skóre pro mě tohleto. Já si zkusím vzít ještě tu opici. Jestli v tom je nějaký rozdíl, protože s tou jsem aspoň párkrát skočil. Bčko, chci Bčko, ne, chci Ačko, tak opici. Zkusím dělat úplně to samý, jestli ta opice je těžší a dojede dál, nebo já nevím. No, tak se normálně rozjedu, jedu nahoru, ne, tak teď už ani s opicí to neumím. Jak jsem se tam dostal nahoru, to teda nechápu. Já už si neskočím. To je, nevím. Nevím, je mi to utajený. Tohleto ovládání. Počkat, ještě jsem neskusil jet přímo dolů teďka. Což je na nic. Ale naberu rychlost, ale zpátky se nedostanu. Ještě jednou to zkusím, naposled. Pojedu dolů rovnou. Ne, pojedu nejdřív tam. Tak. Turista jeden. Nevidí, že tady něco zkouším. Dolů, nahoru.
a nic. Ne, nechápu. Ani nevím, proč je tam ovládání doleva. Jako k té vlně. Může, jako, když dávám šikmo doprava nahoru, tak to dělá tohle. No, a pak dám nahoru. O, já jsem vyskočil. Za 300. Hele, to už je cíl, to už je cíl. Mě to nacuclo. To jako jednou si skočím a pak jsem v cíli, jo. Teď jsem měl, držel celou dobu jenom šikmu nahoru doprava. Já tomu opravdu nerozumím tady té hře. Já se držím šikmu. A když dám... Dám nahoru, držím nahoru. Tak než to jede úplně nahoru, tak je pod tou vlnou, tak jak se tam mám dostat? Dolů. Teď mě sejme pták, když už to trošku vypadalo. Já ještě žiju. Dolů se jako rozjedu. Tak ještě se rozjedu dolů. No, teď už mi to nevíde. Tam už byl cíl, no teď už tam nedojedu. No, ta vlna jako jede furt na tu stranu, no. Ono to tady nevypadá, ono to vypadá jako, že to všechno stojí na místě, ale jako to tak má být. 3540, to je maximum, co tady nahraju na té vlně. Nechápu, jak se to má ovládat. Chápu, že se má skákat na konci té vlny, ale jak se tam mám dostat, to teda opravdu nevím. Zkoušel jsem všechno možný a vím, že ne všechno. Protože nějak to hrát jít musí. No, takže grafika nic moc teda. Ten skate jakž tak šel, ale na tu vošklivou grafiku těch postav. To se mi vůbec nelíbí. Ta opice byla pěkná, ale na tom skateu to bylo vošklivý. No, ten skate jakž tak šel hrát, jo, ale nešlo se tam dívat na ten čas. Myslím, že mnohem lepší by bylo, kdyby za ten čas jsem dostával... Jako kdyby ten čas šel nahoru a ne do nuly. A dostával jsem za něj... bonus, když to stihnu za kratší čas. A ne, že tady budu hrát 5 kol a pak to nestihnu. Protože já ani nestihnu kouknout na to. Já jsem se mi přišpendlený v oči na té silnici. A pak, že mě to vykopne rovnou. Že jsem to nestihl. Což je škoda. Ale i tak to nebylo nic moc. No. Takže toto ovládání... Tam největší problém v tom skateu byl ten, že já jsem nemohl jezdit šikmo. Já jsem mohl jenom nahoru, dolů, doleva, doprava, ale když jsem chtěl jet šikmo, tak to nedělalo nic. Aspoň myslím, jestli nekecám, jestli to nešlo jenom rovně. Ještě to zkusím takovou důležitou věc, kterou každý potřebuje vědět. Buď to jelo jenom nahoru, dolů, anebo to nejelo vůbec nikam. Jedu. Jo. No, takže to jezdí. Počká. Moment, moment. Jak to, že teďka to jezdí šikmo? Jo, takhle, dozadu to nejezdí šikmo jenom. Protože dozadu, jakmile já dám dozadu, tak on chytne ten skate. No a to znamená, že kvůli tomu... On to natočí asi na dvě kolečka jenom, že ho drží. No a pak už to nejezdí vůbec. Nikam. No, jenom dozadu. No. Což mě párkrát teda zradilo, protože jsem potřeboval šikmu dozadu jet nahoru nebo dolů a ono to nešlo. No, že a těm překážkám se tam vyhýbá dost blbě. Že vidím, že je přede mnou sud, chci ho normálně obět, ale stejně do něj nabourám. Že je to tak jako divně ty kolize. Takže podle mě hra teda nic moc. No. Takže asi horší průměr bych tomu dal. Já to teda vypínám. A půjdu na losování další hry. Na příště. Takže nejdřív ji odstraním z NESu. Jakže se to jmenovalo? T a co? T a co? Odečtu posílení platformy.
Tak a vylosuju platformu, kterou budu spouštět příště. A to bude zase NES, určitě. Už byl dvakrát za sebou, tak ještě do třetice. To bohužel nebude. Ale bude to SNES, něco lepšího. Vylepšený NES. Dobře. Takže to máme tady. No a co to bude za hru teda? Ať to není nic podle seriálu, ani filmu. Aero the Acrobat. Acrobat, to bude asi. Nebude to. Nebude. Napadlo mě to totiž, to bude něco akrobatického, nějaký lítání asi. Ale napadlo mě v téhle souvislosti s tím jedna hra z hracích automatů, kterou jsem tady hrál, se šílenýma barvama, kde se lítalo na rogalu zprava doleva. To byla dost velká šílenost. A nevím, proč mi to tohle připomnělo. Asi, že je to něco akrobatického a ve vzduchu. Ale to nemůže být ono, protože tam to byla šílená hra. Takže tady to bude určitě něco lepšího a hezčího hlavně. To bylo snad, to mělo nejšílenější barvy, jaký jsem u jaký hry snad viděl. No, asi jo. No a tohle to nevím teda. Pod tím si zase nedokážu nic představit. Ale bude to něco zřejmě nějaký letadlové vzduchu. No. Akrobatický. Ale co tam? To nevím. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i možnost, jak mě podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště nasednu do nějakého letadla a budu dělat akrobaci na SNESu. No, ale nevím teda. Já bych radši nějakou letadlovku, kterou se letí furt dál, ale to může být taky, no. Ale spíš mi přijde, že to bude nějaká hra taková s grafikou, s takovou dětskou grafikou. Ale vůbec nevím proč. Ale rozhodně fotorealistická grafika to určitě nebude, už jenom z toho názvu, že je to takový bat. A nebo nakonec to bude nějaký Arkanoid, ne? Tam je taky ta pálka dole, což může být to bat. No to. Radši si to zahraju a uvidím, co to bude, než abych tady vymýšlel, co to rozhodně nebude. Tak uvidíme příště.